Pražák. Máš tam nový kamarádi, pojď. Já nechci, nikoho tu neznám. Tak se s nima seznámíš a budeš je znát. Pražák, prásák. Budete si hrát na vojáci. Jak se jmenuješ? Eda. Stref se. Praze asi nemají šutry. Hlavně se nesmíš bát. To je častá začátečnická chyba. Tobě se muselo stát něco hezkýho. Jak to víš? Protože jsi se usmíval jako měsíče.